Vážení přátelé, pokud se zabýváte navrhováním a projektováním staveb, měli byste teď zpozornit. Ve firmě NEMA jsme pro vás totiž připravili ucelený konstrukční systém na bázi dřeva, se kterým vyprojektujete naprosto jakoukoliv stavbu v Česku. Dřevostavby jsou dneska téma, který prostě v tom stavebnictví rezonuje čím dál tím víc, a proto se je naučte projektovat i vy. A já bych vás chtěl touhle cestou srdečně pozvat na dvoudenní seminář NEMA Akademie. Tam si postupně projdeme všechny skladby, detaily, všechny součásti toho konstrukčního systému, podrobně vám to představíme a externí specialisté se budou do hloubky zabývat tématy, jako je požární bezpečnost dřevostaveb, jako je akustika anebo prevence opatření proti vlhkosti. Speciální pozornost potom budeme věnovat tématu projektování staveb v systému BIM. NEMA Akademie je vaše vstupenka do světa projektování dřevostaveb. 22. a 23. dubna na Bodovanském mlýně. Těším se na vás.